jsem jako ty, jak jsi měl. Jo, ty sandále. No, nalej mě tam do toho pivo nebo něco, víš, jak to mě teplo. No jo, a ten ani nedejchá, protože má kuklu přes hubu, hele. To je vůbec umění. No, já jsem tam válem skolabovala tím vedrem, to se nedá, ale... Ten jede bez kyslíku, hele. Bez kyslíku Everest.